Výchovné koncerty pořádá Hustopecká základní umělecká škola už několik desítek let. Vystoupení pro žáky škol a školek připravuje tradičně ke konci školního roku. Vždycky tak v půlce května, tentokrát nám dokonce vyšlo počasí, tak se tak moc nepotíme. Někteří účinkující se možná zapotili i v chladném počasí. Zvládat trému není pro každého úplně snadné. Je to vlastně taková dobrá zkušenost vystoupit kor, když mají před sebou svoje spolužáky, takže je to motivuje, snaží se a musí se na to taky řádně připravovat a dlouho. Akce má ale vychovávat především dětské publikum. Chceme dětskám představit vlastně většinu nástrojů, které vyučujeme, a taky ukázat vlastně dětem, vlastně, co umí jejich vrstevníci. A vlastně tím je motivovat k nějaké další činnosti. Předvedli se žáci tanečního i hudebního oddělení. Vždycky na začátku vlastně začínáme tanečním oddělením, dokud máme prázdné pódium a pak postupně tam nabalujeme nástroje. Vedle sólových nástrojů zazněly skladby v komorní úpravě pro klavír a bicí nebo klavír, housle a kytaru. Posluchači si užili pěvecké duo i sólový zpěv s doprovodem malého sboru. Vrcholem koncertu bylo závěrečné vystoupení souboru a orchestru. Hrajeme pro základní školy. Dnes v 9 jsme to měli pro první stupeň základní školy Komenského. Teď od 11 začínáme pro druhý stupeň. A zítra máme v 9 hodin pro celou nádražní školu. A v o půl 11 potom budeme mít koncert pro školky. Repertoár jednotlivých vystoupení byl přizpůsoben publiku. Pro mladší děti byly připraveny ukázky z pohádek a kratší, méně vážné skladby. Starší si poslechli i Bacha nebo Smetanu. Při písni Milana Chladila Jezdím bez nehod začali tleskat do rytmu a zpěváky odměnili bouřlivým potleskem.